Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z naší série Oxygen Not Included, ve které budeme pokračovat. Ano, naprostá většina z vás si přála novou sérii, takže je jenom logické, že budeme pokračovat v té staré. Ne. Jak se psalo v komentářích, tak bylo škoda to jen tak jako utnout tohle z toho. A nedozvědět se, jak to tady s našimi kolonisty dopadlo. Zvláště, když máme nové kolonisty i nějaké, tak ty by si tu hru moc dlouho neužili. A hlavně můžeme tak nějak jako zkoušet ještě nějaké další věci. Když už nic. No a za druhý, nebo za třetí, nebo za čtvrtý, nebo za kolikátý, můžeme stejně rozjet novou sérii, kterou rozjedu, která tak nějak bude možná spíš paralelně, takže kdo se bude chtít dokoukat na tohle, může, kdo bude chtít už koukat čistě na novou, může, kdo bude chtít koukat na obě, výborně, může taky, všichni můžou koukat na všechno. A jo, co já jsem to vlastně chtěl dělat, protože já jsem to 14 dní nehrál. To je ten problém, to je ten největší problém. Já jsem to takhle pekelně dlouho nehrál. No, voda je na dně, tam to budou muset za chvilku sbírat možná kelímkama. Mike nám tady kadí, nebo co nám dělá. Budeme se muset poučit, co udělat. Budeme to muset dělat menší asi. No, otázka je, protože já jsem tady furt hrál jakoby z hlediska té teploty, jo. Že já jsem nechtěl dělat jako počítače vedle sebe, baterky vedle sebe, všechny tyhle ty krámy vedle sebe, protože když se podíváte na tu teplotu, tak ono se to pak jako, že tady... Jo, tady to 30 stupňů, 30, jo, a zahřívá se ten vzduch. A já jsem si říkal, jako, že to není jako úplně dobrý. Tak jsem to chtěl tak nějak jako dát víc do prostoru. Jenže ono se u... Tady jenom 6 stupňů, what the fuck? Proč je tady jenom 7 stupňů? A ono se jako tak nějak ukazuje, že ta teplota jaksi ještě vůbec nehrála roli tady. Tohle je zajímavý. Tady máte žebřík, který má 15 stupňů a najednou tady už má 22 stupňů. No. Tady máme tu naši čističku vody. Hlavně zase nemáme vzduch nikde. Všichni... Ono, víte co, ono to asi dost rychle skončí totiž tahle série. Protože tady se mi teda fakt brutálně rozšířil rozšířil ten oxid uhličitý. 20 kilo řasy, to je krásné. A jak jsme na tom s prioritama, priority, no, baterky potřebujeme. Filtrační médium, to tam stejně jako dávají jenom občas, že jo, to úplně nepotřebujeme. Tak nějak. Mám dodávat furt. My děláme teďka vzduch převážně, že jo, z vody. Vody nemáme mnoho a tudíž ji potřebujeme, takže budeme muset tady dodělat tohle. To nestihneme stejně dost možná vytvořit tady další žebřík, další čerpadlo a ještě potrubí, který to povede semhle. A super jako ne. Kolik ono to čerpá? Jo, a ono už to nemá... Počkej, jak to, že to nemá elektřinu? Teď tady je baterka plná. Jídlo děláme, jídlo máme. Jídlo máme docela. Ještě by mohli odníst tohle jídlo.
Tady hoši statečně stavěj. Oni nestaví, oni z toho berou vodu rovnou. Takže my si tady postavíme to čerpadlo. A jak to povedeme? Povedeme to cestou nejmenšího odporu. Můžeme to vést. Myslím, že to můžeme vést takhle, co? Myslím, že úplně bez problému to můžeme vést takhle. Tak. A můžeme to tady vyvést. Takže to je jedna věc. Mám já někde nějaký extra priority, co jsem chtěl dělat? Tohle jsem chtěl dělat, to asi úplně nepotřebuji dělat. No tohle je teďka úplně nejvyšší priorita zřejmě. Ty jídelní stoly tady, to jsme to bylo takový, spíš, to je asi spíš už tak jenom zkouška, jako co to udělá, ale zřejmě to asi nebudeme ani dokončovat. Ale te se, my tomu dáme prioritu nejvyšší, protože to chci dodělat, tohle z toho. Teďka aktuálně. Takže priorita maximální. Sprchy jsou zakázané, všichni smrdějí. Nikdo není posprchovaný. Ale kdo mi to tady? North mi to tady těží. Algae, ty jsi hodnej, kamaráde. Počkej, no tak hele, my tomu dáme prioritu 8, ať taky jdou. Prvé trubky, ale ne 5. Čísla mám, tady. Prvé trubky, pak algae. A samozřejmě jako vždy baterky, elektřina a všechno takhle kolem. Tohle nefunguje, proč to nefunguje? Protože tam není písek, protože jsem říkal, že to nepotřebuje takovou prioritu, jasně, že to potřebuje prioritu 9, potřebuje, aby to tam fakt někdo nosil. Senjine, šlapej, to nevadí, že nemůžeš dejchat, musíš šlapat. Level Heinrich Schliemann, Falk, hele, už se nám začínají nějak trošku rozpadat. Jediný, jako, koukněte na to, Lara, Darlo, North, Darth Kirtab, Namas, dokonce Moranos, v klidu úplně, jo, Senjin, Mike, Samuel, trošku jako ve stresu s medojedem, ještě s trachtou, ale největší prostě hérečky z tady panikaří je Falk, Adam a Schliemann. Vyměnit si tam dáme Schliemanna, protože 50% už je docela dost, ještě nám to tady všechno pozvrací. Tak, Falku, vypal. Teď tam jde Schliemann. Tak, no a my tam ještě musíme udělat co? My tam ještě musíme udělat elektřinu, že samozřejmě. Kde máme elektřinu? Elektřinu máme tady. To jsem samozřejmě kde to je tady? Tak jednoduchý úkon jet s myší rovně a tak náročný. Tak, no a samozřejmě tomu musíme dát taky prioritu, že úplně nejvyšší, ale protože já to chci, aby to bylo všechno hned. Vy tam všichni máte nějaký problém s tím, co já dělám s těma prioritama, ale hele, hydrogen, já potřebuji jednu věc, víte co já potřebuju? Baterka nabitá, já bych potřeboval možná ještě jednu baterku mimochodem. Nestavil jsem ještě jednu baterku někde, ne. Jo, tady, tady, aha, já mám baterek. No, víte co já bych potřeboval? Já bych potřeboval totiž vynaleznout na ten hydrogen, tu srandu. To je, kde to bylo? To bylo tady, ne? Filters, to je carbon dioxide. Tohle z toho. Počkej, takhle, to máme označený teda. Takže disabled, enable, výborně. Disable, enable, výborně. Možná jsem to měl nechat, až to postaví tohle z toho. Voda nám tady kape, jako to jo, voda nám tady kape, to se musí nechat, filtrační, tady naše potrubí funguje.
ale vzduch... Vzduchu trochu ubejevá tady je 40, 40, 90, 100, moc tady jako vzduchu nemáme. Proudí nám vzduch z těch... Jako vzduch nám proudí z toho. Člověk nechá 5 minut Falka mimo masážní stůl a z 40% už má zase 49. co to je z toho? Proč to zase staví z toho obsidianu? A co to je? Pipe? Pipe. Kde to je? Plumbing. Oni to prostě... Tohle, to je jedna z věcí, která mě na téhle hře absolutně nejvíc krká. A to je, že vy máte x surovin, nebo nějaký druhý surovin, počínaje sandstonem, končí obsidianem. A samozřejmě to jde podle nějaký vzácnosti, že jo, nebo... Občas, tady třeba toho tolik nemáme jako granitu. Ale ta hra automaticky volí ten nejposlednější, respektive ten nejnovější materiál, který je samozřejmě nejvíc vzácný a máte ho absolutně nejmíň. A volí ho k tomu, abyste z něho stavili úplně všechno. Co to je za blbost? To má zůstat na pitomém sandstoneu a až ten hráč si má vybrat, jestli chce obsidian nebo jestli chce prostě něco jiného. Jo, takže úplně. Dělej dostav to laru. Šup. Tak, musíme... tam nikdo nejde, protože se tam můžou... Šlíman v tom hydrogenu, jak je tam úplně nadšenej. Ach jo. Dělej dostav to... Granit, doveste tam granit, tady už to... Tyhle ty dveře jsou sice fajn, ale proudí mi tam prostě i tak ten oxid uhličitý, že jo. Tady menší kapsa vzduchová. Aha! Máme vodu. Jede vodička. A kape vodička a máme vodičky, to je krásný. Takže teď by to mělo snad trošku narůstat. To alga je pozbírali teda z tady z téhle části. To tam někdo natěžil, někdo odvážnej v tom kontaminovaným. Tohle to je disabled? Tak to enablenem. Protože vlastně vůbec neděláme vzduch. Tak to jo, tak proto tam není vzduch, protože ho vůbec neděláme. Ach jo. Ten superkomputer nikdo nezapnul. A už ho zapnul. Dobře, hoši, teď se starej o jídlo. Máme 20 lajsloufů, to není blbý, baterky jsou jedna velká celkem nabitá, druhá velká celkem nabitá, třetí velká celkem nabitá, malý jsou z půlky vybitý. Teď se mi to bude brutálně vybíjet, šlímance. Týhle Falk dosáhl nového rekordu, 60%. Šlímane, ty jsi na kolika? 42. Já možná budu muset postavit víc těch stolů, aby se tam masírovali všichni. No, aby se tam masírovalo víc lidí najednou, protože tahle střídavá tyhle směny. To je docela neúčinný. Tak, teď samozřejmě máme té vody docela jako dost. No, docela jako dost. A máme na chvilku pokoj s vodou. To je výborné.
Hele, tohle je vyzkoumaný, tak ještě potřebujeme ten superkomputer, aby začal někdo zkoumat. Jenže tam se nedá dýchat. Tam je tolik hydrogenu asi, že se tam nedá moc dýchat. Jo, a všiml jsem si zajímavé věci a to, že nám prostě nevydrží baterky, i když celý den nabíjí, tak s tím, co my používáme, myslím, že můžeme i začít pouštět sprchu asi. Vody máme teďka trošku dost, tak aspoň, ať se osprchujou. Pak asi zapneme tohle, nebo vytvoříme. Bude trošku zajímavější asi projekt. Uvidíme. To asi vytvořím někde tady, takovou místnostku, kde bude ten filtrační přístroj. To povede zase tam. Ten se to spojí, tady se to spojí s tímhle potrubím. Jasně, to je úplně ideální. No. Tak je na tom, hele, jo, vzduch se začíná trošku šířit už. Už je tady přes 100. Tady nám teda zase utíká kontaminovaný vzduch, to se mi nelíbí. Ten filtr to lehce zachytává. Ale jo, něco zachytává. Falk se nemasíruje? No proto, Falku, dělej, šup, masíruj se. 60%, to je katastrofa. Ta voda tady... Jo, to je kontaminovaná voda, tak to tam nechte. Z toho hlavně nikdo nepíte, hoši, to by nebylo dobrý. Sleduju, jestli máme... Jestli jakoby... Počkej, to možná bude někde tady, že jo, report. Water. Jo, ono to tady není, aha. To je krásný. To je další věc, kterou bych docela rád viděl, a to spotřebu vody. A to tady není. Jo, tenhle ten report, tak máme oxygen, že... produkujeme, spotřebováváme a ve výsledku teda jsme minus 51 v minusu. Tak, kolik spotřebovávám vody, kolik jí produkuju? Jsem v plusu, jsem v minusu. Jediný způsob, jak to teďka zjistím, je, že si tady myší najdu na tohle a sleduju, jestli to množství vody přibývá za čas anebo ubývá. Takže teďka, jestli to přibude nad 412. Ale z dlouhodobého hlediska to uvidíme, no. No, minimálně si myslím, že se to drží na stejný úrovni. Ty král. Hele, počkejte, zase brzděte s tou vodou. No, držíme to tak nějak na těch 400 kilech. Což je samozřejmě jednotka, do které se měří voda. Nemáme elektřinu, to znamená, že my musíme postavit další šlapadlo. No já samozřejmě, ono nejideálnější bude pak to uhlí, mít ten... uhlí je ve filtračním médiu? Není. Přitom uhlí je filtračním médiu. Máme 18 tun uhlí. Není mnoho, si myslím. Ne, to jsem nechtěl. Jídlo. To není mnoho. Máme zase plný sklady ovšem všude, takže musíme někde vytvořit nějaké... Tohle to vůbec nefunguje, to je disablenutý... A oni chodí sem pro ten... Vytvoříme tady, dáme tomu prioritu 7. Víceméně spíš, až se k tomu dostanete, tak se k tomu dostanete. Priorita 7 u nás znamená tak jako nikdy možná. Tenhle výzkum je hotov. Oh! Zvyš a nebo sníž množství nebo objem plynu v trubkách, aby si zajistil ideální tlak v trubkách.
že by to bylo to, o čem jsem mluvil, že chci prostě ovládat množství toho plynu, který chodí, nebo který proudí těma trubkama do určitých místností, že tady chci mít nějaký množství plynu, tady chci mít jeho, že když teda tady bude hodně vzduchu, tak nechci, aby tam proudilo furt to obrovské množství vzduchu, ale aby se třeba převedlo sem. No hlavně je teďka ten super počítač, takže tohle z toho můžeme asi vypnout, ne? Nebo co tady, počkej, ještě na ten výzkum, co tady ještě máme zajímavého? To jsou ty novinky, co přidali, to je ten temperature modulation, nebo novinky, to nejsou, to by tady nemělo hlavně. A to už tady bylo asi. Ono to tam bylo. Cools the gas pipe through it, but, ok. Mechanizovaný airlock. To jsem chtěl. Vzduchotěsný a udržuje atmosféru a tlak. Teď spíš, jestli už nevyzkoumat tohle. Co tady máme dál? Filtrace, filtruje oxid uhličitý. To by bylo určitě docela dobrý. Zjistím nějak, co potřebuje ta věc, nezjistím, co. No, já si myslím, že teď zatím to vypneme a pak to rozjedeme. Tohle to nefunguje, proč? Empty pipe. To znamená jako co? Že tam jako neproudí... Proč tam neproudí voda? Kdo to přesek ten... A ještě, aby se mi tady dělal kyslík, že? Mariňáku, počkej, Mariňáku, ty zkoumáš? Proč ty zkoumáš, Mariňáku? North, hele, Northe, ty děláš taky všechno. Ty bys jako nemusel dělat všechno. Nemusíš vařit. Nemusíš zkoumat rozhodně. Samuel, 4 na zkoumání, 4, 8, 8, 9. 4 na zkoumání, to je málo, hele. Tebe zatím... Harvest, ty můžeš svípovat, můžeš stavět, ne. Dobrý. Mariňák, kolik máš zkoumání, Mariňáku? 8, to je dobrý. Tak zkoumej, chlape. Že by? Ne, 4. Tak proč si přestal zkoumat, běž dál zkoumat. My nemáme, já musím postavit to šlapadlo další. Bez toho se teďka neobejdeme. Dobře, no tak kde ho postavíme? Bude vydávat moc tepla zase. Tam není vzduch žádný zase. No tak to postavíme tady, no. Se dá dělat. Tak. A ale hbitě, hoši, hbitě, protože se blíží večera, večer jako nebude. Večer jako nebude co dejchat. Tak kolik vody? Hele, přibylo 100 kg vody. Tak jo, tak zvládáme tvorbu vody docela dobře. Skladišťátka nám postavili, to je taky fajn. Vidíte, oni se k tomu dostanou. Kde je to další, co jsem chtěl tady? Oni se k tomu někdy dostanou. Kolik máme jídla? Jenom dvě. To je super.
ty vole. Říkej, že tam co se mi zkazilo. Oni nešlapou. Šlape, kdo šlape teďka, trachta šlape. Tady ty výpady z toho záchodu. To není dobrý, co trachto? Já vím. Oni nevydrží šlapat, protože nemají kyslík, ale když nebudou šlapat, tak kyslík ani mít nebudou. A je ten problém. Tady to bude pak chtít vytvořit asi... to bude muset vytvořit tady někde tak nějak všude. Je to disabledý? Je to disabledý. Můžeme ještě něco vypnout? Hele, oni postavili ty stoly. Oni u toho jedí, fakt, že jo? No nekecej, to je luxus. To je krásný. Můžeme něco vypnout, co... A žere elektřinu. Třeba jako tyhle ty, kteří jsou absolutně k ničemu. Hrozný. To abych tady prostě přes půl té mapy měl vytvořený samý biodestilérky. Přes půl mapy. A pak to bude k ničemu. Že bychom se vydali tady pro to Algae. Tady už jako nic moc s Algae není, no. Tady jsou nějaký... Ale to je docela dost, to je 3/4 tuny. To není špatný. 3/4 tuny. To je skoro to samý jako tohle. Že tady máte 800, 900... A nějaký drobný. Tady jsou... Máme tomu sedmičku. Zase. Až se k tomu dostanete, tak se k tomu dostanete. Čemu já jsem... My nemáme elektřinu, takže oni nám budou hezky se dusit večer. To bude krásný. Nebo večer v noci. Co mi začalo žrát tolik tu elektřinu? Pravděpodobně... Jo, tady tenhle ten, kdo to je? Namas! Šikovnej! Sklidil a hnedka to sebral. Postať to skliděj a nechaj to tam. Tak. Jo, to by mě fakt zajímalo, co mi sežralo... Tolik ty elektřiny. Tak a teď je to všechno kompletně bez elektřiny a všichni se udusej. Všichni se udusej, kde je zase Mariňák, Adam. Falka jsme namasírovali až do 30%, to je dobrý, takže si tam bude gecnout Mariňák, Adam teďka. A já budu střídat. Nebudeme stavět další ten, to je zbytečný. A je zbytečný. Ale... Minus 4000 kyslík. Výzkum je jak na tom, 4 ještě potřebuju, ach jo, dokud to neuděláme, musíme přežít, dokud to neuděláme, protože jestli to... Bez toho to nepřežijem a to budu potřebovat. Vodu jsme tak jakž tak zatím vyřešili, samozřejmě to není řešení dlouhodobé, permanentní a ideální asi úplně, nebo tak ideálnější to být nemůže. Bych to tak viděl. Ale zatím to funguje, tak... Tohle, klej. Doufám, že to Algae tady všechno odnesli, že to tam nenechali. Slime, no, vypadá, že to odnesli. Hele, už to těžej, no vidíte to, ona stačí sedmička, je to už to těžej. Takže... To vypadá, že to funguje, já asi odstraním tohle z toho disable, disable a disable, protože si to nemůžeme teďka dovolit a je to k ničemu stejně. A... Jo, koukejte, jak chrápe. Norte!
Ještě, že jsem tě dal na samotku tady. Protože ty chrápeš jako teda, to je neskutečný. Takovejhle Randall. Lara, ty jsi bez postele? Ne, jsi z posteli, ale nemáš tam kyslík. Ne, to je Šlímana a Samuela. Lara, kde máš postel? Ty nemáš postel, Laro. Jsem ti neudělal postel furt. No nic, musíme udělat někdy příště. No, tak, já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Oxygen Not Included. Krtape, no, máš štěstí, že tam aspoň něco bereš. A my se uvidíme snad ještě příště. Snad to ještě do příště 60. Trachta měl 50, teď má 60, to nebyla moc dobrá noc. Asi co, Trachto? Tak snad se uvidíme ještě příště. Cykl 39, musíme to do ty 40 dotáhnout. To snad dáme ještě ten jeden den. Tak čau. We'll be right back.